Pane Doležele, vy jste se tomuto tématu věnoval i ve svém článku. Co vás na unijním doporučení zarazilo? Já bych chtěl odvolat. Já jsem změnil názor. Já se domnívám, že iniciativa za zákaz nožů je správná a měla by se dotáhnout. Takže bych navrhoval, prosím vás, ještě, aby Evropská unie zakázala kladiva, tak aby taky zakázali, to je velmi důležitý, škrabky na brambory, protože tohle, když dostanete do krku, tak jste mrtvý. Pak bych teda velmi, a to je mimořádně důležitý, doporučil zakázat pilníky, protože přesně takovýmhle trojhraným byla zavražděna princezna Sisi. Pak bych doporučil zakázat šroubováky, protože pan Semper nepotřebuje ve městě šroubovák. A pak bych doporučil zakázat nůžky. A vám bych, pane moderátore, chtěl vytknout, že jste pozval tady pana kolegu, protože má na krku kravatu, který by se měli zakázat taky, protože když uděláte takhle, tak s tím někoho můžete uškrtit. Takže zakažte to všechno, soudruzi v Bruselu. Máte pravdu. Myslíte si tedy, že ta nařízení tedy jsou... Ta nařízení je, nechci říct to slovo, abyste neměli problémy s radou, ale je snaha znepříjemňovat občanům život a ukazovat za každou cenu moc, protože bruselští úředníci se bojí nazvat příčiny toho teroristického násilí, kterému čelíme.